Povodně, požáry a další mimořádné situace. Často o nich slýcháme v médiích. Věděli byste ale, jak se zachovat například při evakuaci obyvatel? Pro tyto případy slouží předem určená shromaždiště, jako je například stadion Sparty Praha na Praze 7. Evakuační zavazadlo připravujeme v případech, kdy musíme opustit byt nebo dům v důsledku nějaké mimořádné události. A balíme si vlastně sebou materiál k tomu, aby jsme nějakým způsobem přežili v uvozovkách někde v nějakém zhromaždišti osob, nejčastěji tělocvičně, kulturním domě. Takže si balíme materiál zhruba na 2 až 3 dny, aby jsme samostatně mohli bez nějakého další pomoci vydržet mimo domov. Při balení evakuačního zavazadla je určitě dobrý si v hlavě projet svůj denní rytmus, to, co prostě denně každý den dělám postupně, ty věci si potom dát na stůl, dát si je dohromady a potom zabalit do toho evakuačního zavazadla. Určitě každý den potřebujeme peněženku s doklady, penězi, kreditníma kartama, kartičky pojištěnce, brýle, ten, kdo používá, určitě nepostradatelná věc, kterou potřebuje každý den. Po probuzení jdeme do koupelny, takže nějaké hygienické potřeby zabalené v nějaké taštice, kde to mám dohromady. Takže nějaký sprchový gel, kapesníky, kartáček na zuby, pasta. Doporučuji ještě dezinfekční nebo vlhčené ubrousky, které samozřejmě pro tu hygienu v nějakých stížených podmínkách jsou ideální. Kromě toaletních a kosmetických potřeb ještě hygiena, to znamená toaletní papír, ten vždycky sebou zabalit. Lékárnička, tam do ní kromě těch klasických a základních věcí, jako je dezinfekce, náplasti, obinadla, tak do toho přidat hlavně léky, které ty členové domácnosti užívají každý den. Plus k tomu připalit něco na nějakou lehčí teplotu, nějaké střevní potíže, bolení hlavy a podobně. Po hygieně se jdeme nasnídat, určitě dostatek tekutin, takže minimálně 2 petky s vodou si vzít sebou. Co se týče těch potravin, hlavní věc je trvanlivost, to znamená žádné měkké salámy, žádné másla, pašíky, to, co by se rychle mohlo v nějakém teplejším počasí anebo teplejších místech zkazit. Takže všechno, co je zavařené, sterilované, vakuované, nějaké sušené maso, nějaké zdroje cukru ještě, takže čokoláda, sušenka, něco prostě, co zažene ten hlad. K tomu jídlu nějaký nádobí, to znamená miska na tu stravu, ideálně plastová, nebo nějaká kovová, prostě něco, co je lehké a nerozbije se to, takže nějaký nerez hrníček, příbor takhle v sadě, nůž, vidlička, lžíce určitě sebou vzít také. Po jídle se oblékáme, takže oblečení mám samozřejmě na sobě, k tomu ale dostatek náhradního oblečení, to znamená nějaká trička, v případě, že je podzim, zima, tak náhradní mikina, bunda, určitě i nějaké náhradní spodní prádlo a ponožky. Především teda myslet na to, aby si děti zabalili dostatek věcí a dostatek teplého oblečení. Jo? Takže u těch dětí na to dávat pozor. Pro ten pobyt v tom nějakém evakuačním centru, kulturním domě, Sokolovně, nějakou deku, přikrývku na zahřátí, na přespání ideálně spacák, karimatku, které dneska už se prodávají různě samonafukovací, lehce složitelné a které nezaberou moc místa, tak určitě i karimatku můžu sebou přibrat. Pláštěnku nebo nějaké pončo, buďte ji takhle v obalu, nebo se prodávají už jenom v takových plastových kuličkách, kdy jenom vytáhnete. Nějaký šitíčko základní, sirky, pokud budou voděodolné, tak určitě jenom dobře. Nějaké náhradní zdroje, energie, to znamená baterky, větší, menší. K tomu vlastně je pak svítilná, ať už čelovka nebo klasická baterka, provázek, nůž, buď multifunkční nebo kapesní, a ide dobrá věc samozřejmě powerbanka, nabitá se správným kabelem pro dobíjení mobilů, tabletů a podobně. Je poznámkový blok, nějaký papír, tuška pro zapsání si nějakých důležitých informací, které se v rámci té evakuace dozvím. Potom určitě něco pro děti, aby se zabavili, protože být někde den, 2, 3 v nějakém kulturním domě, tělocvičně, když bude špatné počasí, tak aby tam ten čas nějakým způsobem co nejlíp strávili. Takže nějaké knížky, stolní hry. Navíc k tomu ještě určitě doporučuji si přibalit dokumenty, doklady, které jsou důležité, ať už k pojištění nemovitosti, rodné listy, oddací list, nějaké cenné papíry, dluhopisy, prostě cokoliv, co má nějakou pro mě hodnotu. Jako evakuační zavazadlo můžeme využít prakticky jakoukoliv cestovní tašku, ať je to kufr na kolečkách, cestovní taška nebo batoh, s tím, že ideální, asi nejlepší
je ten kufr, teda hlavně pokud má kolečka. Vejde se tam spousta věcí, ty věci jsou tam celkem dobře vidět, jsou tam dobře rozložený a zároveň se i při větší hmotnosti s tím kufrem dobře manipuluje. Začneme těma asi největšíma věcma, spacák, pak nějaké ty hygienické potřeby, přidáme lékárničku, můžeme semka dát i ty vody, jídlo. Případně zkusíme možná využít místo takhle. Do hrničku můžeme využít, dáme do něho nějaký materiál, oblečení, přidáme hračky, na dno ještě pláštěnku, sirky, powerbanka se zápisníkem, zbývá nám ještě plišák.